んだよな。しょまんで。いりかねまた。せー。バルバルバルバルバルバル。Právě jste dostali světelné kódy na léčbu vašich těl. Cítíte, jak to působí? Teď! No, takže. Zpátky na zem, přátelé. A jdeme na dotaz. Dobrý den, Wendy. Mám na vás dotaz, nebo spíš prosbu o radu. Včera jsem podstoupila odblok u ženy, kterou mi doporučila kamarádka. Bohužel. Nemám z něj dobrý pocit. Vím, že jsem se vědomě rozhodla já a přistoupila na něj, i když jsem možná tušila, že to není dobrý nápad. Mrzí mě to, že jsem se sebe zapřela a udělala to svému tělu. Nicméně už se stalo a nemůžu to vrátit zpátky. Chtěla bych se zeptat, co v těchto chvílích pro sebe můžu udělat, aby to nemělo takový dopad na tělo? Milanci zlatí, kdy konečně uvěříte tomu, že jestli to má dopad na vaše tělo nebo ne, ovládáte pouze vy. Protože, tak jako teď má dopad na tělo tady ta gumička, protože jestliže vy něčemu věříte, jestliže se něčemu poddáte, třeba svým strachem, tak to samozřejmě dopad na tělo má. Ale dopad na tělo nemůže mít ani ničí kletba, ani ničí vyřknutí něčeho, co by vám zdánlivě mohlo uškodit. Ani ničí odblok, ani ničí věždba. Vlastně nic, co přichází zvenčí, na vás nemůže mít absolutně žádný vliv. To, co vliv má, je třeba váš pocit viny, váš strach, že to s váma něco udělá. Celkově vy sami svým strachem a svým postojem k tomu, co se stalo, děláte prostor, takovou díru ve své auře a potom tam může být cokoliv přístupno, cokoliv vlastně je kolem vás v nižší energii, podobné tomu strachu třeba, tak vás zasáhne a to vás začne ovládat. A vy potom začnete třeba jako pomlouvat toho terapeuta, že on dělal tohle a on udělal toto, ale přitom ten terapeut s tím vlastně nemá vůbec nic společného. Musíte si skutečně bděle uvědomit, že vy jste páni svého těla. Vy jste páni svého prostoru, svého energetického prostoru. Takže stačí říct dost. Já tomu nevěřím. Na mé tělo to nemá vliv. A přestat už nad tím přemýšlet. A to dokonce i kdyby vedle vás stál nějaký černokněžník. Takhle na vás mával hulkou a zaklínal vás. Tak ve chvíli, kdy vy tam nepocítíte strach, tak to na vás nemá absolutně žádný vliv. Už ve všech pohádkách jsou ti stateční, princové, stateční, honzové, kteří stojí tváří v tvář nějakému černému, nějaké bytosti, nějakému mágovi a protože se nebojí, tak na ně absolutně nemají vůbec žádný vliv. Takže zkuste vzít tu odpovědnost za sebe skutečně do vlastních rukou. Já sama jsem takhle odehnala nespočet duchů, kteří ale přišli pouze ve chvíli, kdy já jsem se bála nebo jsem měla plnou hlavu třeba nějakých nenávistných myšlenek. Jo? Dívala jsem se třeba na horor, který mě vyděsil a protože jsem bydlela v prostředí, které prostě bylo těm duchům jako velmi přístupné, tak jsem zpřístupnila i své energetické tělo, i své energetické pole. Takže nebylo divu, že jsem se potom budila s dušností, měla jsem pocit, že mi obluda obrovská sedí na krku, nemůžu se nadechnout a skutečně jsem, když jsem zavřela oči, tak jsem viděla fakt jako z rudu, začaly mi třískat v pokoji dveře, začalo do mě něco takhle drcat a já jsem si řekla, tak a dost! Okamžitě ven, všichni, co tu jste, vypadněte tady, nemáte co dělat, a já se stavím do své síly. A protože to tehdy bylo velice silné, tak jsem si pustila i nějakou meditační hudbu, která mi zvedala jako vibrace. Popřípadě si můžete pustit slova nějakého člověka, který vás inspiruje, o kterém máte třeba povědomí, že svými myšlenkami a postoji je energeticky výše, tak si puste klidně toho, jak to velká pomoc, ale
Rozhodně přestaňte věřit tomu, že jakýkoliv odblok na vás může mít vliv. Bude mít na vás vliv v tu dobu, kdy vy to svolíte a kdy vy to budete chtít. A i to, že se někdo promenádoval zrovna ve vašem energetickém poli, vůbec nic neznamená. Prostě mu řekněte naschledanou, mějte se krásně, tady už nemáte co dělat, zavíráme krám a je to. Takže důvěřujte více sami sobě, nemůže to na vás mít vliv. Normálně si to zavřete, řekněte stop.